Dospělí na nás někdy nadávají, ale malí děti na nás mávají a ty nás, děcka nás mají rádi, no. A čo myslíte, prečo? Čím to nevím, možná to je kvůli tomu velkému autu, no. Jak se vlastně člověk stane popelářem? No, to bývá většinou náhoda, že přeznámí. To není jako, že by tady byl žádný učební obor popelář, není. Takže to většinou přeznámí, když někdo je bez zaměstnání, tak se poptá, že už tady někdo dělá třeba, tak se poptá, pak přijde semka, no. A máte rád ten svůj job? Je to dobrá robota? Já jsem se od začátku, než jsem semka nastoupil, nedokázal vůbec představit, co to obnáší. Ale mě tady na tom baví, že člověk dělá venku a má svůj klid, že mu žádnej nadřízený nestojí, jak se říká, u zadku a neříká, teďka musíš makat a toto. Děláme si svým tempem a má člověk takový klid. No. A od 6 hodin vyjížděl všechny auta kvůli nočnímu klidu, tak od 6 hodin vyjížděl auta do města. No a do těch zhruba 12:30 děláme a pak přijíždíme semka, tady se vysprchujeme a o 1:30 tady si cvakneme a odcházíme domů. A čo vám na tej práci nejak tak najviac vadí? Ale ako vadí. Niekdy vadí smrad, že jo. Čo ste robili predtým teda? Předtím ja som dělal na CNC strojích a hrával som fotbal hlavne teda, no. Před rokem som skončil s fotbalem úplne a trénujú decka, no práve, že takže.